čau, aby toho dneska nebylo málo. Mám tady ještě krabici od Asusu. Totálně netuším, co v ní je. Každopádně tohleto video není reklama. S Asusem mám sice spolupráci, ale neplacenou. I když bych byl rád, kdyby byla placena. Tohle je zajímavý. Tohle je hodně zajímavý. Tohle toto je, řekl bych, vysoce zajímavý. Přichází nám protokol Wi-Fi 7. Čím dál tím víc routerů se s tímhletím protokolem objevuje. A tohle toto by měl být gamingový, poměrně levný router, který nezrujnuje váš rozpočet, nezrujnuje rodinu. A co vy budete mít z Wi-Fi 7? Wi-Fi 7 vám dá mnohem vyšší přenosové rychlosti, mnohem lepší přenosovou rychlost sítě a samozřejmě zároveň s tím možnost, víc možností pro připojení klientů, pro připojení více do klientů. Tak, já osobně mám na Wi-Fi 7 doma nabroušený zoubky a na tohle jsem zvědavý jak designově, tak potom testově, protože přece jenom, co si budeme vykládat. Wi-Fi 7 jako nový protokol by měla být bezpečnější, měla by být rychlejší, měla by být propustnější. Wow. Takže návody. UTPčko. Hele, v tomhletom případě najdu tady nějakou specifikaci, nenajdu, ale de facto bych byl rád, kdyby to bylo aspoň UTP 6. Napájecí zdroj. A redukce pro napájecí zdroj, což se mi docela líbí, je to víceméně univerzální zdroj, do kterého já si přiklapnu redukci, jakou chci, tím pádem můžu fungovat v tomhletom případě Česko a Amerika. Jo. A router samotný. Tyjo, Asus si docela ujíždí na takových zvláštních designech. Já bych řekl, že tohle je jeden z těch dokonce normálnějších designů a máme tady to, co už známe. To mě na Asusech občas trošičku mrzí, že mám fixní antény, ale tady u těchto levných routerů mě to úplně mrzet nemusí, protože přece jenom je to, není to ta nejvyšší palba. Díval jsem se, že třeba Asus má Wi-Fi 7 router teď v nabídce, který je absolutně zdivočelej, ale jako absolutně zdivočelej. Má, myslím, že 10 UTPček, jo, několik USBček, myslím, že 4 USBčka a 8 antén, takový šílený zběsilý UFO, vypadá to buď to, jak to jako koruna ledového krále, nebo fakt nějaký šílený UFO. Tady v tomhletom případě je to poměrně jednodušší router, ale pro většinu domácností by měl stačit. Se 4 anténama budu mít dobrý pokrytí na dobrou dálku, měl bych to mít přes celý normální byt. A tady vidím v chatu komentář, proč tomu udělali ty madla, nevím, ale nejspíš s tím můžeš jako jet solidní posilovačku. My to zkusíme zapojit, aby jsme viděli, jakým způsobem se nám ten router rozsvítí. Já totiž nejsem jako úplně velký fanda totálních blikaček a světýlek. Vypadá to, že tu dma prochází nějaký pasivní chlazení, možná i aktivní, je tam mřížka, takže by to tak mohlo fachčit. Zjistíme. Nasazení redukce, klap. Změna redukce, tady je čudlík, tady je zámek, vyklap. Jo. Poměrně jednoduchý, pevný, bezpečný, nemám se čeho bát. Co se mi líbí na zadní straně, pojďme se na to podívat, než to zapneme. Raz, dva, tři, čtyři, UTPčka plus van. USBčko a tady mám. Tak, ať to vidíme pořádně, jak se na to můžeme spolu podívat. Tady mám tlačítko reset a VPSku. VPSka je velmi dobrá, velmi zajímavá funkce, kterou já cením hlavně v poslední době, když člověk potřebuje dát dohromady víc zařízení, jede prostě přes VPSku a nemusí řešit zadání SSIDčka a zadání hesla a tak dále a tak dále. Ten velký zapínač, vypínač mě na tom taky docela sedí. Nemusím to hledat. Dobře, jsme zapnutí. Ve spodní části mi ledky dají vědět. Tohle nesvítí, to jsou jenom odlesky.
Teď už bych tady potom detekoval další připojení vanky a můžeme frčet. Můžu to přidělat na zeď, což jako taky docela cením. I když ten design, když to naházíš takhle a tady ti ještě trčí ty UTPčka na té zdi, potom není moc hezký, není to takový nějaký, jako řekl bych, extra sympatický, ale jo, proč ne? Co my s tím uděláme? Dal si mi nenačítá nic. Já to připojím ke své vlastní síti, připojíme se Wi-Fi s mým Macem a i s PCčkem a uděláme test rychlosti. A to jak po síti, tak potom samozřejmě i speedtest.net. Jaký jsou odezvy a ideálně čím víc připojených klientů, tím líp. To znamená, nafrkám tam telefon, nafrkám tam iPada, nafrkám na to všechno, co půjde. Vyzkoušíme to a uvidíme, jestli se nám bude nebo nebude kazit odezva a ještě vyzkoušíme, jaký dosah tady tenhle ten router má v rámci bytu. Já tady mám kantky cihlový, takže to otestujeme, kolik signálů naplno budu mít. Je takový docela nepříjemný, že já aktuálně asi nemám žádný Wi-Fi 7 koncový zařízení, který bych využil, ale to neznamená, že to nezvládneme potrápit. Vyzkoušíme si to, otestujeme, zároveň s tím mě na Asusu říkali, že teďkom na začátku školy budou mít velký cashbacky, takže však vám na to hodím odkaz u sebe na webu nebo něco, já z toho nechci udělat propagaci na Asus, fakt ne. Za zapůjčení toho produktu děkuju, pohraju si s tím. Když to bude dobrý, tak doufám, že to nebudu muset vracet. OK, vy mě do komentářů i tady na Twitchi, i na YouTube dejte vědět, co by vás ohledně tohohle routeru zajímalo. Teda na to, že to je TUF, já jsem čekal, že bude víc rozblikaný, ale on možná, až se celý spustí s připojením na síť a všecko, tak možná tu blikačku nahodí trošičku větší. A samozřejmě vím, že to půjde nastavit v rámci toho TUF loga. Pokud to bude blikat teda, že uvidíme. Jako jsem zvyklý na blikačky od nich, takže bych to čekal i tady. OK, vraťme se zpátky k tématu, dejte mě do komentářů vědět, co byste chtěli, co mám vyzkoušet, kde to mám vyzkoušet a na YouTube zároveň s tím dejte odběr, like, sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch, teďka v tuhletu hodinu o 1:45 ráno, je tady 135 lidí a vy tady chybíte. A ještě čekněte mi kofí, nikoliv nezbytně, ale budu rád za každou podporu, mějte se krásně. Hele, rozmazlujte se. No, to zjistíme až později, jestli je tohle toto rozmazlování. To si dáme určitě vědět. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.